Krásný energický den a dnes si představíme moderní rodinný dům s 10 kW fotovoltaikou, velkým bateriovým úložištěm a velice pokročilým systémem řízení energetiky toho domu. A budeme tady s Daliborem, majitelem, budeme povídat o tom, jak ten dům aktivně obchoduje na spotových cenách. Chytře nakupuje, spotřebovává a za dobře prodává. Dobré slunečné odpoledne, jsme v domě pro setkávání rodin, přátel a generací v Omicích u Brna a nazýváme tento dům, nebo byl jednou nazván, i dům pro budoucnost. Tento dům jsme dostavili v roce 2020, takže tady bydlíme rok a půl a nejdřív bych chtěl říct, že na střeše je fotovoltaika, jak jinak, protože jsme v seriálu, který se týká fotovoltaiky a máme zde i bateriové úložiště, které dříve bylo 12 kWh a nyní je modernější, větší, 41,5 kWh. Můj pohled na fotovoltaiku je trošičku jiný, než je u mnoha, zvláště dodavatelů. Já vnímám, že dům je především proto, aby se zde dobře bydlelo. Proto pro setkávání rodin a přátel a generací. Tento dům jsme postavili se svou přítelkyní, s kterou tady žijeme a máme poblíž okolí 4 km v Tečicích, ze Střelicích příbuzné. To znamená dohromady 5 dětí, 4 vnuky, 2 na cestě a rodiče celkem 5 seniorů, 90 minus. Takže to je to hlavní, co nás tady drží a vnímáme toto krásné prostředí jako něco, k čemu ten dům nebo to bydlení je určeno. Ještě bych se chtěl představit, moje jméno je Dalibor Veverka, jsem, jak se říká, emeritní stavební inženýr a s elektrikou, bych řekl, nemám nic společného, jsem vysokoškolák stavař, středoškolák strojař, ale pravda je, že jsem pracoval na začátku své kariéry na elektrárně Dukovany, to znamená, stavěl jsem tam hermetickou zónu, to znamená, vlastně to je taková obálka, to srdce toho reaktoru. Potom po nějaké době jsem stavěl fotovoltaiky, jak velké, tak i malé. Ne stavěl rukama, ale vedl lidi, kteří tady tyhle konstrukce dělali. Dům, před kterým stojíme, vznikl tak, že jsme s přítelkyní si řekli, že postavíme jak blízko našich nejbližších dům, ve kterém budeme bydlet asi už do konce života. Takže kromě toho, že jsme chtěli, aby byl hezký, krásný, příjemný, tak jsme chtěli, aby nestál jeho provoz spoustu peněz. No a shodou okolností jsem setkal se svým spolubojovníkem ze základní služby vojenské, který je šéf významné české firmy a je to vlastně evropský lídr v oblasti topných kabelů a těles folií z Jeseníku a ten dával dohromady, hledal někoho, kdo by mohl poskytnout svůj dům jako takovou trošičku laboratoř. Takže ten náš dům se dostal do takového společenství nebo skupiny lidí, kteří vlastně pomohli navrhnout řízení domu, energetiku domu a dělali to tak, aby se dalo vlastně sledovat, měřit, jak ten dům se chová a jak se v něm žije. Takže tohle začalo asi před 3 lety. Ten dům funguje od Vánoc 2020 a v současné době probíhá měření, jak bych řekl, vnitřního prostředí, tak i energetiky. Ale k tomu se dostaneme. Nejdřív bych chtěl říct pár slov o tom, co je pro takový dům důležité pro návrh toho domu, tak, aby se v něm dobře žilo. A potom bychom se pobavili o
energetice, to znamená o spotřebě, o řízení energetiky v tomhle domě. Takže pojďme, půjdeme k srdci domu, což je rozvaděč s řídícími prvky a bateriové úložiště. Tady je krásné prostředí. Krásné prostředí, to znamená na konci toho pozemku je les a ten les prakticky končí u Moravského Krumlova na jedné straně, na druhé straně u Tišnova. No a tady vidíte, protože to je dům pro setkávání rodin a přátel generací, že já jsem Trump, kotlíkář, že tady je místo na hraní u ohně nebo na sezení pod stromy ve stínu. Zde je severní terasa, kuchyně, tam vzadu sprcha, grill, sezení. Tady je takový malý bazén. Takže tak, aby ta voda nebyla vidět, nemusela se nějak chránit, tak je to vlastně schované pod terasou. Ta voda není nijak teplá, v téhle chvíli má asi 18 stupňů a chodím tam hlavně já a vnoučata. Tak auto, které vidíte, je také elektrické, je to Hyundai Kona. Baterie 65 kWh. Začínal jsem s autem Peugeot Ayon, ten měl dojezd asi 60 až 70 km a najel jsem s tím 60 000 km kolem okolo Brna. Takže i to se dá. Tak, pojďme se podívat na srdce toho domu, což je tady ten rozvaděč. A v tom rozvaděči je vlastně část, která je silová, jističe, ta je nezajímavá, ta je podobná u všech domů. Co je důležité, jsou tady tyto zařízení, kterým se říká PLC, jsou takové počítače, které vlastně umožňují řídit ten dům, to znamená všechny prvky, které tam jsou, včetně energetických. To je řada SSL relé, to jsou takové, jako ti dávají ty povely do toho domu, co se má udělat. Já říkám, nebo když chci vysvětlit někomu, jak tady tahle záležitost funguje, aby z toho neměl strach, tak říkám, tady je kabel, tady je vypínač a tam je světlo. Když klapnete, tak to světlo se rožne, klapnete dolů, tak se zhasne. Tady je to jinak. Tady je to tak, že v domě jsou vypínače, popřípadě čidla, které pomáhají vlastně řídit ten dům. A data od nich jdou těmi červenými kabely do toho rozvaděče. A potom ten rozvaděč řekne, co se má dělat a ten povel jde vlastně černými kabely zase do toho domu. Výhoda je ta, že to můžete ovládat vlastně různým způsobem. Naprogramujete to tak, aby ten dům fungoval, jak chcete, bez vašeho zásahu. Nebo máte ovládací prvky vevnitř, to znamená, vevnitřku, to znamená, je to stejné, jako už máte vypínač nebo nějaký ovládací prvek. A nebo máte aplikaci v telefonu, nebo v iPadu, nebo v tabletu. Tak další skříň, která vypadá jako lednička, je baterie, ta má 1,40,04 kWh a v téhle chvíli je to ze Second Life baterií ze Škody Enyaq. Oni jsou First Life, protože Škoda je teprve nová a moc se jí nevybouralo, nebo baterie nestratily svou výkonnost. Takže jsou tady články a do budoucna se budou vlastně používat z těch aut havarovaných nebo starších. Zase se ptají lidé, co s
tím, až baterka prostě skončí svou životnost, až za dlouho skončí. Není to takové drama, říká se kolem 6000 cyklů, což je něco po 20 let a v té chvíli si myslím, že to bude morálně zastaralé tady ty články. Je to řešení takzvané all-in-one, kde je i měnič a ta baterie umožňuje nakupovat i prodávat elektriku ze sítě a do sítě. To znamená, do té baterie jde elektrika ze sluníčka, uloží se a buď to ji využijete na něco, nějaký spotřebič v domě v době, kdy nesvítí sluníčko, nebo ji prodáte na trhu, ale o tom se budeme bavit později. Ještě k fotovoltaice na střeše máme celkem 30 panelů. Ty panely mají orientaci východozápadní, to znamená, jich je naproti mně. My máme ty panely trošku stíněné, ale je tam necelých 10 kW, což je maximální množství, které dnes může být bez licence. Do budoucna by mohlo být i víc. Máme zde lípu, máme zde stromy okolo, které zastěňují ty panely, takže jsme po nějaké době osadili optimizéry, ten dodavatel to neosadil a naše spotřeba je větší než výroba, takže příštím roce budeme pravděpodobně rozšiřovat tu fotovoltaiku. Dáme tam ještě místo na té střeše, takže to doplníme. Tak ještě, teď máme tu část, která se týká vlastně toho domu a života v něm. U domu jsou tři důležité prvky nebo místo, a to je místo a místo, kde se ten dům nachází. Takže vidíte, že tady je výhled a ten je ze všech oken a to je to nejkrásnější na tom domě. Samozřejmě ještě nad tím jsou vztahy v domě, ty jsou ještě důležitější, ale ty tady pravděpodobně nezměníme ani nevyřešíme. No a potom je dispozice, ta se dá taky udělat různě a dá se udělat tak, aby byla přivětivá pro život i energetiku. Tak teď vidíte, že nám svítí sluníčko, máme žaluzie, to znamená, kdybychom ta okna za chvíli nezatáhli, tak tady bude teplo. Takže dispozice a potom je vlastně vnitřní prostředí toho domu, které vy můžete ovlivnit nebo udělat vlastně nějakým zařízením. O tom se budeme bavit. To zařízení má nějakou hodnotu, nějakou konfiguraci, to je investice a potom jsou náklady na energii, ale nejenom náklady na energii, ale ta hodnota nebo ta kvalita toho života v tom domě, ta je důležitá a tím vy to vlastně umořujete, nebo to je ta návratnost nějaká. Tak, co tady je? Já jsem zmínil už fotovoltaiku, dělal jeden z lídrů vlastně fotovoltaiky, jedna z největších firm v České republice. Potom je tady ta baterie, startup ze severu Moravy, jsou to české baterie a není jenom, nebo nemají jenom tuhle baterii, která se jmenuje HES a má 41 kWh, ale mají i baterie, které jsou vlastně větší až v řádu megawatt hodin. Potom je tady topení je elektrické a jsou zde folie v podlaze nebo kabely v podlaze, tam, kde je dlažba, to je v betonu, to je akumulační prvek a potom máme folie i ve stropě. Protože máme lesy, tak topíme i dřevem. Tady jsou kamna, to znamená, není to krb, jsou to kamna, jsou to dvě tuny šamotu a 8 metrů kouřovodu. Tady, když zatopíte, tak vydrží, když vytopíte jen 3-4 hodiny ta kamna, tak vydrží hřát 24 hodin i víc a my takto topíme v domě a pouze periférní části vytápíme elektrikou, ale samozřejmě je možnost vytápět elektrikou stabilně. Tak, takže tady jsme v obývacím pokoji, tamhle je
Kuchyň, ještě co bych vám možná ukázal, co souvisí s tím prostředím, je osvětlení. My tady máme takzvané biodynamické osvětlení a je většinou nepřímé. Měli jsme vlastně nakreslený interiér toho domu a tam byly vidět ledky a budová světla, tak jak je to obvyklé. No a my jsme se setkali, vlastně nám doporučili s ČVUT, takového českého guru této oblasti, a jeli jsme za ním a říkali jsme si, no necháme se přesvědčit. No nicméně po hodně jednání jsme říkali, ano, uřízneme ty vršky těch skříněk, dáme tam ty ledky, uděláme tady, vlastně tady vidíte osvětlení, které je studené, které je potřeba přes den, nebo vhodné přes den, a tady je takové, které je večer. Jako jo. Takže tohle je tady použité prakticky všude a i to osvětlení je řízené tím počítačem, tím PLCčkem, s tím, že když rožnete ráno, tak je studená teplota jako sluníčko, to znamená, je to bílé, a večer je to světlo žluté. Je to, člověk si řekne, proč tady takovouhle věc, ale dneska už spoustu lidí se ptá, jak žít lépe a radostněji. S tím spočívá nebo souvisí cirkadiální rytmus, kdy po tisíciletí lidé vlastně svítili jenom ohněm anebo sluníčkem. Nyní svítíme na sebe telefony, elektrikou, tabletem a podobně, a ten spánek podle toho vypadá. Takže když večer rožneme tady kamna a k tomu dáme žluté světlo, tak se spí krásně. Tak pojďme dál. Tady je koupelna, poměrně jednoduchá, celý ten interiér je minimalisticky jednoduchý. Teď svítí obě dvě světla, ale tohle na čistění zubů úplně stačí. Takovéhle světlo, a je to podstatně lepší. Ve stropě vidíte vlastně výduchy, takže je tady ventilace s rekuperací. To si ukážeme následně. Tak pojďme do ložnice s televizí. Takže prosím, zde ložnice s televizí. Opět výhled naprosto fantastický. A zase říkal ten guru osvětlení, kouzlo stropu bez světla. Jako, jo. Takže tohle tady můžeme vidět. Možná tady se podíváme na vlastně čidla, která jsou ve všech místnostech, a kde se měří teplota, vlhkost, CO2 a další parametry. A ty parametry právě jdou tím červeným vodičem do těch řídících jednotek. A když třeba tady bude teplo, tak se zatáhnou žaluzie, nebo když tady bude zima, se zapne topení. Když tady budou lidé spát a bude tady zvýšený, říká se tomu PPM, to znamená obsah CO2, tak ta rekuperace začne fungovat. Takže pojďme k rekuperaci. To je technická místnost a transportní pro dřevo. Zároveň tohle vypadá trošičku jako zvláštně, jako atomová elektrárna, není to. Takže tohle je ventilace s rekuperací, kam se dostává vlastně kontaminovaný a teplý vzduch, který předá své teplo čerstvému vzduchu zvenku předtím, než odejde ven. Takže to je princip té výměny toho tepla. Takže rekuperace, je tam ještě i výměna vlhkosti. To není standardní věc, kterou by měly všechny rekuperace, tahle to má. Co je ale důležité si říct, většinou bývají rekuperace jednozónové. To znamená, vy máte pouze čidlo v tom zařízení, v té jednotce, a jestliže se zvedne PPM, tak jednotka zvýší výkon, jestli sníží, tak sníží. Nicméně, když budete spát v ložnici 2, v malé ložnici, tak to nevyvětráte. Proč vyvětráte celý dům? Proto tady byla zvolena vícezónová rekuperace, to znamená, na základě pokynů z těch místností klapky usměrní vlastně ten tok toho vzduchu tam, kde je to potřeba, a ten parametr toho vzduchu je lepší díky tady té technologii. A zase je to řízeno tou inteligencí.
Tak jdeme dál, teď už půjdeme do patra. Jo. Posvítíme si, protože máme ty vnuky, tak jsou tady madla níž pro ně a je tady osvětlení zase teplé na večer. Tohle je zásadní dokument. Je to studie vlastně toho našeho domu pro setkávání rodin, přátel a generací. Když se podíváte, tak třeba okna jsou jinak, stůl je jinak, než je na té studii. A na druhé straně ta dispozice, tak jak byla udělaná, je zachovaná. Takže s tím architektem jsme to udělali, takže to opravdu dobře funguje. Tak, tady jsme na galerii, kde je knihovna, jak jinak než osvětlená opět nepřímo. A je tady jediná chladicí jednotka, která se používá jenom výjimečně, protože opravdu to teplo se sem, je lepší, aby se sem nedostalo. Jako, jo? To znamená, než něco řešit následně, tak je lepší prevence, což je opravdu třeba zastínění. Takže knihovna, tady je stolek na kafičku a pohled na dráhu, kde nám jezdí vlaky, zejména Orient Express a Posázavský Pacifik. Protože ten dům je obýván dvěma partnery, nebo bydlím tady já a má přítelkyně, ale do budoucna by tady mohla být čtyřčlenná rodina, nebo aby mohla být, tak jsme udělali vlastně nahoře, tady je toaleta a sprcha a tady jsou dvě pracovny, ale zároveň dvě ložnice. Takže pracovna mé přítelkyně, kde je stůl, prostě postel a kde se pracuje i spí. A tady je další pracovna, která je větší, kde mají v ruci hračky a kde máme tady různý úložní prostory a tak dále. To osvětlení je opět nepřímé, když se podíváme tady, ale je i přímé nad stolem jako pracovní. Co tady ještě je zásobník na teplou užitkovou vodu, který je ohříván dvěma spirálami a zase jeho ohřívání je řízenou tou inteligencí. To je jeden z akumulačních prvků, kdy vlastně my jsme schopni to ohřívat tehdy, kdy je buď to energie ze slunka, anebo kdy je nízká cena na spotu. Tak, tady vidíte, že opravdu jako se tady měří, co se dá. Tady jsou průtokoměry, tady je směšovací ventil, tady je čerpadlo recirkulační, tady jsou různé měřiče nebo čidla pro měření teplot a jsou tady klapky vlastně pro rekuperaci, která je v tom následujícím patře. Tak, no a já si myslím, že tohle stačí vlastně pro ten dům a pojďme se soustředit na tu energetiku. Je to tak, že vlastně se nad tím zamýšlí spoustu lidí, kteří jsou součástí toho projektu, jak z té školy, z toho ČVUT, tak ti ostatní. Já jsem ještě neřekl, že rekuperaci dodávala vlastně nějaká firma, která se účastní tady tohoto projektu. Mluvil jsem o fotovoltaice, mluvil jsem o baterii, o topení, no a zapomněl jsem úplně na dvě firmy. To znamená jedna firma, která dodává hardware, to znamená to, co byly ty řídící jednotky, a druhá, která dodává software, to znamená to, co to řídí. Takže pojďme teď k té energetice. Pojďme se podívat na energetiku domu. Možná, jak jsem hovořil na začátku, ukážu pár prvků nebo pár vzpomínek na stavbu jaderné elektrárny v Dukovanech, hermetické zóny. No a potom vlastně byly fotovoltaické elektrárny
Jedna z nich je tady asi kilometr a je v lomu, to znamená, není na orné půdě a je v lomu na části toho lomu, kde už se netěžilo. Takže pojďme k době, kdy jsme měli takovéto ceny. Vysoký tarif 3 koruny, nízký tarif 2,60 a všechno bylo zalité sluncem. Nicméně přišel čas po Bohemia Energy a tam vlastně se stalo to, že Bohemia Energy si nakoupila méně energie, než nasmlouvala se svými zákazníky a chtěla nakupovat na spotovém trhu. Tady vidíme denní trh, takzvaný spotový trh, denní trh s energií, takzvaný spotový trh. Červená křivka je průběh ceny v eurech za megawatt hodinu a modré sloupečky je odběr elektřiny v České republice. Tady vidíte, že jsou standardně dva vrcholy, já tomu říkám dvouhrbý velbloud, když jdou lidé do práce 7-8 a když potom přijdou večer domů. Není to tak pořád, ale je to poměrně standardní průběh. Ale ten průběh může být i takový. Tady, když fouká na severu Německa, tak ty ceny mohou jít dolů. To se stává zejména o víkendu. Po případě takovýto průběh. Každopádně můj syn, který má taky fotovoltaiku, má sice dům z hlíny, slámy a dřeva, tak už rok odebíral elektřinu od dodavatele, který se jmenoval Bez dodavatele, a ten dodavatel vlastně obchodoval nebo prodával elektřinu ze spotového trhu. Vyplatíte za jeden den tohoto odběru 6 korun a to, co oni vám vyúčtují, je součinem spotřeby v každé jedné hodině a ceny za energii v té hodině. Takže ano, obchodujete, odebíráte na spotovém trhu, ale neobchodujete v žádném případě, protože vy můžete ovlivnit pouze tu spotřebu, ale nebudete v noci vařit nebo prát nebo něco takového. Každopádně ta skupina, která pracuje na tomto projektu, tak se zaměřila, jak využít možnosti toho systému, který tady je. My máme fotovoltaiku, máme baterii. Fotovoltaika nám umožňuje nakupovat a prodávat energii. Máme takzvaný 4-kvadrantní elektroměr a můžeme nakupovat i prodávat. Samozřejmě, když ji nakoupíme a nechceme ji spotřebovat, tak ji musíme někde uložit. Máme baterii, 1,40 kWh je poměrně hodně na takovýto domek, ale umožňuje přemostit to období, kdy nesvítí sluníčko, nebo kdy jsou vlastně drahé ceny. Já teď ukážu, tohle je křivka pokrytí spotřeby v roce 2021. Tady vidíte na začátku, že ta křivka nebo že ty sloupečky jsou červené. Červené znamená dodávka ze sítě. Žlutá je fotovoltaika, to znamená někdy druhý, třetí měsíc, něco i v prvním měsíci svítí sluníčko, takže je tam energie z fotovoltaiky. A potom zelená barva znamená záznam záznam uložení do baterie. Nicméně, když se podíváme na další rok, tak zjistíme o rok později, kdy už jsme nakupovali, neobchodovali, že i v druhém měsíci máme zelené sloupečky. To znamená, my už jsme nakupovali, protože v tom druhém měsíci moc nesvítilo sluníčko a ukládali jsme tu energii do baterie. A teď jaká strategie? My říkáme, je to jednoduché. Levně, někdo říká výhodně nakoupit, kvalifikovaně spotřebovat a draze nebo výhodně prodat. To se lehce řekne, ale hůř udělá. Každopádně levně nakoupit to pochopí v podstatě každý. To znamená, vemu tady toho velblouda a my jsme nakupovali třeba ráno nebo v poledne a prodávali jsme třeba v těch 8 nebo v těch 9 hodin, tak trošičku obráceně, než funguje spotřeba na tom trhu. No dobře, ale
Jak jsme to dělali? Dělali jsme to tak, že vlastně ten řídící systém, který řídí tady tu domácnost, tak má v sobě spotové ceny, to znamená, má je načtené a je schopný na základě výše ceny elektřiny v tu kterou dobu, v ten který den, a na základě toho, jak svítí sluníčko, protože má v sobě i vlastně měření budoucího osvitu, tady to vidíme, tak na základě toho on si spočítá, kolik ta domácnost potřebuje, co je vhodné nakoupit, co je kdy vhodné prodat. Není to úplně jednoduché, ale funguje to. Jo? Teď v téhle chvíli vidíte, to je aplikace té baterie, že do baterie jde fotovoltaika z obou dvou stringů, východního i západního, ale nakupuje se tam i ze sítě. Tohle je vlastně online, to, co teď tady probíhá. Pojďme dál. Každý si řekne, no dobře, ale jak to poznám na účtu? Pojďme se podívat na vyúčtování od bezdodavatele. Tady vidíme cenu 2912 korun, to jsme nakoupili, energii za ty peníze jsme nakoupili, včetně DPH, a prodali jsme za 1000 korun, to je cena bez DPH pro prostě majitele domku, fyzika, kdyby to byla firma, je to jinak. To znamená, zaplatili jsme 1912 korun. A na základě čeho vlastně ta firma to takto účtuje? Oni vám pošlou tabulku, kde je vlastně 1.4.2022, třeba v, já nevím, v 15-16 hodin, byla tady cena 147, 140, 142 euro a my jsme nakoupili. Ty ceny, které jsou nad a pod, jsou vyšší. A takhle to funguje s nákupem i prodejem. To znamená, ten algoritmus si najde ty časy, kdy ta cena je výhodná pro nákup, nakoupí, a kde je výhodná pro prodej a prodá. Pojďme se podívat na další měsíc, to znamená pátý měsíc, tady už je to jiné, to znamená, tady už jsme vlastně nakoupili za 2500, 2560 a prodali za 2323 a máme zaplatit 237 korun. Ta skupina těch partnerů a výzkumníků udělala takovýto graf, kde ty modré sloupečky jsou zprůměrované ceny vlastně za měsíc a ten červený graf je odběr ze sítě. To znamená, tak jak jsme odebírali, takže vidíte, že jsme odebírali opravdu v tu nízkou, když byla ta cena nízká, a prodávali jsme, když byla cena vysoká. Tak a ještě tady máme jeden zajímavý měsíc. A to je měsíc, kdy vlastně nám ten dodavatel bude platit 36 korun, už zaplatil. Takže takhle to může fungovat, ale není to tak jednoduché. Záleží to na tom, jak se ta domácnost chová, a hlavně to záleží na tom třetím prvku, který já jsem říkal, a to je kvalifikovaně spotřebovat. A to bude taková, bych řekl, možná poslední záležitost, která je zajímavá. Nicméně my jsme chtěli měřit tu úspěšnost toho obchodování. A říkali jsme si, dobře, my si uděláme průměr na tom OT ceny za jeden měsíc a potom to porovnáme s tím, co jsme zaplatili my za tu kilowatthodinu. To znamená, tady máme 3,71 koruny za kilowatthodinu je průměrná cena OT. A u nás je průměr 2,54, když tam připočteme těch 6 korun za den, tak je to 2,72. A tady někdo prostě v té době našel, že u ČEZu se nakupovalo za 6 korun 121 halířů. Takže jsou to věci, které nejsou vymyšleny, které jsou opravdu podloženy, jak říkají mladí perspektivní evidence base. No nicméně, teď se vrátím k té kvalifikované spotřebě.
Máme tady elektromobil a řeknu pro dobré pochopení, co to je nekvalifikovaná spotřeba. Nekvalifikovaná spotřeba je to, když bychom například nabili baterii v době, kdy je nízký tarif a z té baterie nabíjeli auto. My můžeme, nám to umožňuje ta konfigurace toho systému, nabít i tu baterii v tom nízkém tarifu, i to auto. Já jsem řekl u té baterie, jak ona rychle se umí nabíjet a vybíjet. Ona umí zhruba rychlosti, no výkonem 10 kW prodávat i nakupovat. To auto, když je nabíjíme, tak se nabíje rychlosti 11 kW za hodinu. Jo, kilowatt hodin. Takže je výhodné to dělat zároveň. Potom je ještě výhodné nabíjet některé akumulační spotřebiče, tady jich až tolik není, ale někdo, kdo má bazén, který se ohřívá, tak to je velký akumulační spotřebič a tam vlastně můžeme dávat tu energii průběžně, když je buď to levná, nebo máme přebytky z té fotovoltaiky. No a tady se nám to načítá. A tady nabíjecí stanice akorát. Takže my se podíváme tady, teď je vlastně tohle ovládání nabíjení, kdybych dal zástrčku do auta a zmáčkl tady to tlačítko, tak se začne nabíjet kdykoliv, ať je cena taková, nebo levná, nebo drahá. Nicméně, když to tam dám a nechám auto svému osudu a bude připojeno, tak se bude nabíjet, tady vidíte, já nevím, zítra mezi 12 a 14 hodinou, kdy ta cena je výhodná. Jako, jo? Takže to je ta kvalifikovaná spotřeba. Tyhle znalosti se dají uplatnit v průmyslu, v zemědělství, v občanské výstavbě, kdekoliv. Někteří ti partneři, kteří se tím zabývají, tomu říkají Business Energy Management System. To základní věc je to, co nepotřebují spotřebovávat, tak nespotřebovávat. Podívat se, kde je co zbytečné. Další věc je podívat se, jestli potřebují velikost hlavního jističe, protože za to platím, čím je vyšší, tak tím za to platím víc a díky tomu, že mám baterii, tak si můžu dovolit ten jistič mít nižší. Co je nejzásadnější, je mít zdroj energie na místě, protože tam nepotřebujete transportovat tu energii, neplatíte za přenos a poplatky různé a tak dále. Ale když už máte tu fotovoltaiku, tak je dobře mít tu baterii, kdy umožníte spotřebu ve vhodnější době, než to sluníčko nesvítí, po případě obchodování na tom spotu. Já tady v tom projektu mám tři role. Jedna role je zákazník, ten, který tady bydlí. Druhá role je výzkumník, protože vlastně poskytují ty informace nebo znalosti a podobně. A třetí je obchodník, protože se snažím propojovat ty, kteří chtějí tady tyto technologie s těmi, kteří to jsou schopni udělat. Na trhu je spoustu firm, které dělá fotovoltaiky, ale to jsou takové ty fotovoltaiky, hlavně varianta 1, 2, 3. Nainstalují to, je tam nějaké řízení, ale v téhle chvíli nemají čas, protože té práce je hodně, aby se tím zabývali víc. Ten náš dům dává informace pro všechny, ale hlavně pro ty, kteří se tím chtějí zabývat. Tak a ještě úplně poslední. Na tomto slajdu je názorně předveden vlastně princip fungování nákupu a prodeje na tom spotovém trhu. Je tady vlastně jeden den od půlnoci do další půlnoci. Šedě je tady vlastně sloupečky spotřeby toho domu v čase. Modře jsou dodávky ze sítě. Žluté je sluníčko. Červená je křivka cen na OTE. A zelená je míra nabití, neboli SOC, state of charge, baterie. Takže ráno nebo v noci je nízká cena. Ta křivka červená je nízko. Tak vlastně bereme ze sítě a nabíjíme nějaké spotřebiče. Může to být třeba to auto, nebo to může být elektrický boiler. A nabíjíme baterii.
jdeme dál. Cena začne stoupat, takže my si pomůžeme baterkou. Jejíž vlastně míra nabití klesá, protože ona dodává, jak se říká, kompenzuje. A později nám pomůže sluníčko. A my zase nabíjíme tu baterii v době, kdy jsou nízké ceny a kdy je sluníčko. Samozřejmě spotřebováváme i, jsou ty šedé sloupečky v tom objektu. No a potom vlastně, když už je vysoká cena, tak si pomůžeme vlastně nabíjením z té baterie. Jo. Takže to je takový jednoduchý způsob, který je univerzální pro kterýkoliv objekt. Ještě se říká, že to se neměří, to se neřídí, takže tady vidíte diagram, no je diagram, takový graf spotřeby energie. Vidíme tady odběr ze sítě, odběr z fotovoltaiky, to je na straně příjmu, na straně výdaje, jsou vlastně, je spotřeba domů a potom, co jde přes baterii. Takže vidíte, že vytápění je málo, většinou vytápíme opravdu dřevem. Příprava teplé vody, tu jsme snížili v nějakých osvětlení, velice málo zásuvky, to je zajímavá část, kdy nevíte vlastně, co tam je počítač a Wi-Fi a tak dále. Takže to jsou důležité věci pro ten management toho, té energetiky. A to je důležité pro rodinný domek i pro fabriku nebo prostě administrativní budovu pro cokoliv. Tady to šedé je baterie, kde jsou i ztráty. Je potřeba říct, že jak v tom rozhodněči, tak v té baterii jsou ztráty. Takže třeba jsme zjistili, že není vhodné brát z baterie menší výkon, než je, já nevím, 3/4 kW. Jo, ten se bere napřímo, určitě ztráty jsou větší. Ale to zjistíte postupem času. No. Takže na závěr, k mojí roli v tom projektu, já jsem zde zákazník, to znamená ten, kdo tady bydlí, není to žádný dům, kde by se nebydlelo, kdybychom chodili jenom prostě na den, když někdo přijde, potom výzkumník, protože těch komunikací s těmi lidmi, kteří jsou kolem toho projektu, je velká spousta, máme různé meetingy ohledně energetiky každý týden ohledně celého toho domu za jednou za měsíc. A můžeme se spojit vlastně ty lidi, kteří chtějí tu ne fotovoltaiku, jak jsme řekli na začátku, ale spíš ten management, to řízení těch energií, to je to správné. A ti, kteří to dokáží udělat, dnes jich až tolik není, protože hodně těch firem dělá tu fotovoltaiku jako tu jednoduchou. Varianta 1, varianta 2, varianta 3, za 2 měsíce nabídka, za půl roku dodávka. Děkuji pěkně za dosledování dalšího dílu videí o domácí fotovoltaice ve spolupráci se Seznam Zprávami. Mějte krásný energický den a budeme rádi za vaše komentáře v textu pod videem.